Vítám vás tady všechny na zámku ve Žďáře nad Sázavou. Zámek je špatné slovo, my to nechceme zamíkat, my to chceme otevřít. Máme to otevřeno pro veřejnost, tady máme živé místo, máme školy víc než 100 let, máme dobrovolní hasiči, tady máme farnosti, místní komunitu, který tady žije, máme umělci, festivály. To je potřeba nezamíkat, ale flexibilně otevřít. Takže přijďte, mám radost, že díky spolupráci s Tokozem, naším partnerem, na začátku, když jsem měl ohromný balík klíče, jsem to mohl nahradit tímto malým balíčkem. Tady mám to staré 18 století na nějaké níže, tady mám prostě klíče do lesa a na celý zámek mám tady spolehlivý, laciný, flexibilní klíč, který ve spolupráci s Tokozem tady jsme otestovali a úspěšně funguje. Přeju vám tady krásný úspěch, přijďte si to prožít. Zákazníci v mechanických systémech generálního a hlavního klíče často řeší problém se ztrátou klíče. Ve chvíli, kdy jejich zaměstnanec ztratí klíč, obzvláště pokud je to klíč generální, je nutné přestavět celý systém a pořídit nové klíče. Tyto aktivity mohou být cenově velmi náročné. V mechatronickém systému ePro stačí, aby zákazník deaktivoval klíč a podle nastavení intervalu aktualizace klíče, případně přímo ve vložkách, zakázal klíči přístup. Tento interval si definuje sám zákazník a říká jim klíči, jak dlouho bude aktivní od poslední aktualizace klíče pomocí NetPointu nebo mobilní aplikace. Změna přístupových práv je pro administrátora systému otázka několika kliknutí myší, které zabere jen několik sekund. Oproti tomu změna přístupových práv v mechanickém světě zabere zkušenému pracovníkovi přibližně 15 minut na jednu vložku a vyžaduje většinou i nákup nového klíče. Systém ePro dále nabízí možnost časových oken, kdy můžete nastavit třeba paní uklízečce přístupové okno na každé úterý a čtvrtek od 10 do 12 hodin, kdy může patřičné zámky odemknout. Mechatronické vložky ePro jsou napájeny baterií z klíče. To znamená, že pro jejich instalaci není nutné budovat speciální elektrické vedení.